Můžete se k ní postavit. Náš nebeský Otče, přicházíme k tobě vyslechnout si poselství, které má pro nás dán, které společně s tebou konzultoval, které s tebou modlil, promodlil, a prosíme tě o to, abys nám otevřel srdce, abychom dokázali naslouchat tomu, co nám chceš skrze dána říct. Tak tě prosíme, ať se dokážeme potom všem, co jsme dneska prožili, a bylo toho hodně, bylo to spoustu nádherných věcí, abychom se dokázali sklidnit svá srdce, aby byla otevřena k tomu, co nám skrze dána budeš říkat. Amen. Možná si to neuvědomujete, ale úplně není lehké po celé dní a tolika zážitcích, jak už říkal, nebo se modlil Libor, říct něco nového, anebo něco, co jako tak zapadne, tak se na to modlím, ať si to Pán Bůh použije, protože bych nerad množil slova po tom, co některé skupinky geniálně zvládly cringe, po tom, co někteří krásně četli biblické texty, po tom, co jste všechno prožili, ale stejně věřím, že Pán Bůh nás chce oslovit, tak se to pokusím, nebo se pokusím nechat si jim použít. Jeden text, a že jich tady padlo hodně o lásce, jeden text ještě nezazněl, a vlastně ten text by měl být takovým hlavním motem celého tohle zamyšlení nějakých 20 minut. Ježíš říká v Janově 13. kapitole, 35. verši: podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci, budete-li mít lásku jedním druhým. Nevím, podle čeho jste si doteď mysleli, že vás ostatní poznávají jako adventisty, jako křesťany, jako Ježíšovi učedníky, ale Ježíš sám říká, že vás poznají, že nás poznají, že mě poznají, že jsem jeho učedník, pokud budu mít jeho lásku a budu mít mezi sebou. A teď nemluví o lásce Eros, nutně, ale to ta nesobecká láska, ta, která a které je ve světě tak málo. Protože dneska ve světě není nic zadarmo. Každý po vás něco chce. Jak je rok dlouhý, tak si na vás nespomenou, ale když něco nezaplatíte, máte hned dopis. Vážená paní, slečno, pane. Každý něco chce. Chce vás něco uvrtat, ne z lásky, ale protože z vás chce něco získat. Tak bych chtěl mluvit o dvou rozměrech té lásky, podle které nás ostatní poznání. Teda za předpokladu, že chcete být poznání, že chcete být rozpoznání, pokud je tady někdo, kdo nechce být Ježíšovým učedníkem, a nebo se za to stydí, nebo nechce, aby ostatní věděli, pak mít Ježíšovu lásku úplně není to nejlepší, protože tím přitahujete pozornost, než byste chtěli. Ale každý, kdo potom touží, tak tady má něco. První rozměr je misijní, jak můžeme sloužit druhým lidem. Protože láska není jenom pro sebe, a to neplatí jenom ve vztazích, ale taky v církvi. Nevím, jestli jste nad tím někdy uvažovali, ale zkuste popřemýšlet, jaká část všech programů, akcí a všeho možného je pro nás a kolik lásky dáváme světu, jako církve, jako mládeže. Kolik třeba z vašich mládeží je zaměřeno na službu. Mně se moc líbilo to video, že jste tam aspoň s těmi cedulemi prostě u té cesty někomu chtěl něco předat. Že jste vyšli za brány tohohle kempu. Protože tam venku je strašně moc lidí, kteří potřebují lásku. Potřebují vidět někoho, kdo je bude mít rád, aniž by za to něco chtěl. Částečně i díky YouTube, který děláme,
jsem potkal novou kámošku. Je to maminka menší dcerky, která chodí na první stupeň, stará se o staré lidi v sociálních službách a taky koordinuje dobrovolníky. A my jsme se, je dobře kozorou náhoda, věřím božím vedením, setkali a asi za hodinu jsme se skamarádili. A od té doby pravidelně chodíváme na hambáč jednou týdně. Povídáme si o všem možném, co prožívá, co jí trápí. Pak mi řekla, víš co, mě to trochu blbé, jakože jenom já ti říkám svoje trápení, ty mi řekni. A tak jsme si strašně padli do noty a bavíme se o všem možném, jak to prožíváme. A ona mi říká, víš, že jsem tak strašně ráda, že tě mám. Nedávno se vdávala, ale mám taky problémy ve vztazích, v rodině. Touží po další miminku, nemůžou. Nedaří se. A víte, co mi řekla? Po pár měsících jsme se takhle potkávali u jídla, kecali jsme. Nic jakoby se mi neříkal, musíš věřit, prostě jsem adventista, Ježíš brzy přijde, což je fakt bajový. Tak ona mi říká, víš, čeho si moc vážím? Že se mnou trávíš čas ne jako kazatel, ale jako kamarád. A že nemáš rád. A to pro ně moc znamená, protože ty jsi kazatel, ty se staráš o tolik lidí. Ale spolu se dáme ten hambáč, jsme úplně zasvíněni. Smějeme se tomu. Já jsem to moc Pánu Bohu vděčná. A nedávno to nám přišla, byli jsme v restauraci, hambáč, jsme se už přijedli. A říká mi, hele, já mám takový blbý nápad. A říkám, ty, co to bude, ona má nějaký blbý nápad. Ona říká, víš, mně se strašně líbí ty kázání, co máš na YouTube. Ona poslouchá, vůbec nevím, proč to dělá, ale poslouchá to. Ona mi říká, myslíš, že je fakt blbý nápad, kdybych je přepsala a že bychom to nějak vydali nějak knižně? Já na ní hledím. Ona říká, blbý nápad, že? Říkám, cože? Velká část lidí z mého sboru to v životě neviděla, ty to chceš přepsat do knížky a vydat. Ona říká, že tak oslovuje. Jsem říkal, jdi do toho, zajde potom do adventuru. Tohle musí vytisknout, protože to není od nás. Podle toho vás poznají, že jste moje učedníci. Budete-li mít lásku jedním druhým. Střih. Možná jste někteří viděli na našem YouTube holčinu, která se nedávno křtila a zpověď s ní. A ona chodila dříve do, já tomu říkám pracovně, společenství buddhistů, když to takový myšmaš úplně všeho, jo, východního, západního, severního i jižního, z části vesmírného. A ona poznala Pána Boha, jeho lásku a říkala, já to všechno, co tam bylo, to vůbec se nepočítá, protože to, co jsem poznala teďka, Boží lásku, to je úplně někde jiné. A ona, když chodila mezi ty buddhisty, tak se kamarádila s tou, která zakládala ten ženský kruh, mimochodem je tam pozvali, tam zpívali písničko o druhém příchodu Ježíši, když jsme zpívali Pána Boha. A ta vedoucí, která založila ten ženský kruh, byla na jejím křtu. A dívala si na tu naši zpověď, na ten náš YouTube. A po tom křtu se mi chtěla dovolat. A říká té Míši, která se křtila, prosím tě, kdyby Dan chtěl, já bych s ním moc ráda mluvila. Ještě předtím, než natočíte druhou část zpovědi o tom, jak prožila Míša křest. Říkám, OK, tak dej na mě číslo. Snažila jsem jednou dovolat, já jsem to nezvedala, já jsem se jí chtěl dovolat, ona to nezvedala. Pak mi volá
a říká, prosím tě, abych chtěl s tebou mluvit. Já jsem byl na tom křtu a já jsem zvyklá sledovat lidi. Jo, oni ti východňáři takový, prostě hodně ty energie jedou a prostě čtou vám všechno možné. Což je některý věc jako fajn. A ona říkala, já jsem sledovala všechny lidi, kteří se tam seděli na tom křtu. Já jsem viděla, že se máte rádi. Že tam jste rádi, že máte pokoj. A že máte co nabídnout. Pak mi říká, víš co, já bych chtěla dát jednu radu. Prosím tě, až budete natáčet tu další zpověď, řekněte lidem, kdo jste. Řekněte, o čem je ten sbor. Řekněte, že to je rodina. Že plno lidí nemá rodinu. Že to je společenství, kde se máte rádi, kde se uzdravujete navzájem, kde je Pán Bůh. Že tam může kdokoliv přijít, že ho přijmete. Já jsem poslouchal, jak nám káže v našem sboru. Seděl jsem, jenom jsem si psal poznámky, nebudu říkat, kde jsem to naseděl. A jenom jsem si psal poznámky, dal jsem si jí nahlas a říkám, tyjo, to neuvěřitelné. Ona mi káže o tom, jaký je náš sbor. Nechtěl jsem jí říkat, že úplně nemá pravdu ve všem. Ale byl jsem rád, že to tak působil. A říká mi, prosím tě, nedělejte žádné PR, nedělejte komerci, na nic si nehrajte, prostě buďte těmi, kým jste. Ona říká, já mám ten ženský kruh, já pomáhám některým ženám v mnoha ohledech, ale já jim nemůžu dát to, co máte vy. Dokonce mi říká, já tam mám jednu holčinu, která vím, že potřeba takové společenství, jako máte vy. Ale já ještě nemám nic v ruce, abych ji tam ráda poslala, tak mi se na to šte, ať to jako vidí. A nakonec skončila a říká, zatím to ještě tak nevnímám, ale vím, že kdybych jednou potřebovala, tak vím, kam jít. Je to s tebě. Hlavně si na nic nehrajte. Celkem masakr, že? Když vám takhle někdo zvenku radí, jak máte na ty druhé působit, jak máte evangelizovat, co máte říkat, jak se máte chovat, buďte tím, kým jste. Ještě jsem neměl čas to tomu zboru říct, protože to bylo asi před 2 týdny, ani ne. Opravdová láska, kterou svět tak úplně nezná. Zná pozlátko, zná náhražky, zná takovou instantní verzi, ale pravá láska, to je dostatkové zboží. Víte, lidé si většinou nepamatují, co jste jim říkali. Ale jak se s vámi cítili. A jestli vnímali, že máte rádi. A lásku úplně random lidem kolem nás nezískáme sami ze sebe. Potřebujeme Ježíše. Protože my se máme rádi tady navzájem, že máme tady kamarádi, s někým se rozumíme víc, tak to se trávíme víc času, s někým míně, ale stejně jako je fajn, proč ne? Hodíme čet. Ale lidi zvenku máme tendenci, že nám jsou ukradeni, protože nejsou naši. Ježíš říká, podle toho poznají, že jste mými učedníky, že budete mít lásku jedni k druhým. Ten druhý rozměr, o kterém bych chtěl mluvit, téma real love jsou vztahy, což je docela paradox, který mnozí z vás pochopili, když jsem jim řekl, že budu mluvit na téma real love, tak se začali smát, takže bych se jim divil. Ale já jsem se rozhodl, že tady budu za ty, kteří ještě nenašli. Protože doteď vám tady všichni zkušení, bratr Dymáček vám řekl, že musíte prostě vylečit zamilovat, že to nemoc, ne? Něco takového. Moudrý muž. Dan z Heve mluvili o sexualitě.
Dave krásně rozebíral ta slovíčka. Mluvka měla, myslím, pět jazyků lásky. Plno lidí vám tady říká, jak to s tou láskou je, a je to super, že to zkušení lidi se o to dělí, ale musím říct, že já jsem tady za ty, kteří hledali. Kteří to ještě nenašli. Ten paradox je v tom, a já jsem tak uvažoval nedávno, že holka, do které jsem byl fakt jako fest zamilovaný, tak jsem nedávno dávala, a řekl jsem si jako v pohodě, řekl jsem, že zatím jo, není jako žádný problém, že po ní jsem chodil s druhou holkou, se kterou jsem se ale já rozešel, ona mi brečela na rameni, že to nejde přece, že se mi nemůže vzdát, a dostal jsem strašný kartáč, že to jí mámy. Co to jsem za kazatele? No a to se dávala teďka v neděli. Celá šťastná. Pak mi přijde, že ostatním se vede trošku líp. Skoro bych řekl, že pokud se stane, že bych se zamiloval do některé z vás tady, anebo některá se zamilovala do mě, je dost pravděpodobné, že obě budete šťastné, akorát to nebude mít nic společného se mnou. Což je fajn. Ale je dost možné, že potom na dalším kongresu budu tady stát a mluvit o těch, kteří mě našli. No a pak jsem tady teda jaký o tom mluvit. Ale teď vážně. Každý z nás touží po něčem lepším. Nikdo chce být sám. Být single je fajn, má to hodně výhod, ale na konci člověk je stejně sám. Ale my si potřebujeme učit budovat hluboký vztahy. A klidně si počkat. A hledat. Protože nakonec i naše vztahy, ty partnerské, jsou taky světlem druhým lidem. Takže se ptají, jak je to možné, jak to, že on je věrný, jak to, že ona je věrná. Sestřenice té míši, která se křtila, není adventistka vůbec, teda není křesťanka vůbec adventistka, a bavili se spolu o vztazích a ona říká, ty jo, a ti věřící kluci ti jako, a ty manželský pár, ty se jako nerozvádějí. Nebo šli tak lese. A ta Míša říkala, no jako asi jo, asi se rozvádějí. A ona říkala, tak na co si budu jako hledat věřícího kluka, když se stejně rozvedeme? Potřebujeme hledat něco hlubšího. Máme velký resty. Tak jsem nad tím uvažoval, že pokud láska čin a je aktivní a není sobecká, v tu chvíli bych se neměl modlit za požehnaného partnera primárně, ale měl bych se modlit za to a makat na tom, aby byl požehnáním pro toho, který jim přijde do cesty. A jestli on se bude modlit stejně, tak si budeme požehnáním navzájem, a to je ta láska, kdy si dává. Největší fail je, když jeden se modlí za požehnaného a druhý se nemodlí, a pak jeden dostane požehnaného, ale ten druhý dostane nepoužitelné. Co se týče opravdu lásky. A tak mám takovou výzvu na nás kluky. Když nás pozoruju v církvi, tak si uvědomuji, že máme velký deficit lásky k Pánu Bohu. Je tolik duchovních holek. A buď jsem slepý, nebo se fakt dívám spíš na ty holky, ale vidím o dost méně duchovních opravdových mužů, kteří mají opravdu lásku k Bohu a tím pádem i k té pravé. Pak mám jednu výzvu na holky. Uvažujte taky někdy nad tím, co vlastně dáváte jako první na odiv. A jestli umožňujete vzniknout té pravé lásce. Protože někdy se řídíme podle trendu toho světa. A myslíme si, že to, co ukážeme navenek, to je to důležité. Teda jako je to fajn. Ale není to to nejhlubší, nejdůležitější. A to, čím se nejvíc chlubíš, a když o tom třeba nemluvíš, ale jenom ukazuješ,
tak tím zaujmeš. Otázka je, jestli to povede k pravé lásce. To jsou takové myšlenky za nás hledající. Je tady někdo hledající pravou lásku? Nebo jsem tady sám na podiu? A jo, pár nás tady je. No, na podiu jsem sám, ale jakože... Nakonec v těch stazích, ono to zaznělo už několikrát, a celkově v misi a ve službě pravá láska se obětuje. A v tom nám šel příkladem Pán Ježíš Kristus jako první. Jsme ochotni se obětovat pro sebe navzájem. Chceme do toho jít? Můžeme o tom přemýšlet ještě večer, ale když jsem přemýšlel nad tím celým zamyšlením a co vlastně mám říct, tak než jsem napsal první větu toho, co vám teďka říkám, tak jsem složil píseň. Protože jsem si říkal, byl by fajn být real. A vy, co mě znáte, tak víte, že někdy to, co nedokážu vyjádřit slovy, tak složím do písně. A tak bych chtěl nakonec toho zamyšlení zaspívat píseň Real Love, která právě zpívá, mluví o tom, že my si na pravou lásku nemůžeme hrát. A nemůžeme předstírat, že vychází z nás. Protože my z podstaty jsme hříšní a neznáme to. A proto přišel Bůh a dal svého syna, aby nám ukázal, jak taková láska vypadá. Aby nás inspiroval, aby nás nadchl. Abychom jednali tak, jako jednali on. To věřím, že na plátně uvidíte slova a rád bych tohle krátké zamyšlení zakončil písní Real Love.
Dívám na tebe a prosíme, aby si nás ji učil. Prosím, že učí taky mě, protože víš, že ji nemám sám od sebe. Prosím, ať všichni kolem nás, jak nás vidí, tak ať vidí tebe, skrze to, že vidí tvou lásku v nás. A to není nějaký padělek, a to není parodie, a to není náhražka, ale to jsi ty, ať je to Duch Svatý, který v nás působí a vylije. Abychom mohli změnit ten svět, který každý žijeme, to okolí kolem nás. Tak si ti odezdáme do rukou a prosíme žehnaně i zbytek kongresu. A ať si můžeme do těch dalších dní projevovat tvou lásku. Ať tady prožíváme uzdravení, ať tě najdeme tak, jak potřebujeme, každý zvlášť a stejně dohromady.